Ticho. Klid. A mír. Slova, která tady mají určitou váhu. A je úplně jedno, jestli je člověk duchovní nebo neduchovní, protože ta slova, ta tři krásná slova, pojmy, ticho, klid, mír, všichni potřebujeme, protože je to naše přirozenost. Protože ticho, klid a mír pomáhá a lidičky to budou potřebovat stále víc a víc. Ono si to ticho, ten klid, ten mír, ono si to nás najde. Ono si to nás pojme, protože to zkrátka potřebujeme.